Milí harachovští diváci, vítám vás u prvního řádného vysílání Harachovské televize. Mé jméno je Hana Veselá a každé dva týdny vás budu provázet naším vysíláním. V dnešní relaci se dozvíte vše o stávajících opatřeních z důvodu nouzového stavu. Dále se budeme věnovat také bytům se zvláštním určením, které jsou právě teď připravené k nastěhování. Máme pro vás i statistiku trestných činů za loňský rok. V souvislosti s uzavřením hranic znovu ožil prostor celnice. Na hlídání státní hranice spolupracují česká a polská policie. Policie České republiky také celoročně pomáhá zajišťovat bezpečnost obyvatel Harachova. Podle výroční zprávy za rok 2019 zde policie evidovala celkem 51 trestných činů a přes 1000 přestupků. Objasnit se podařilo zhruba 2/3 trestných činů. Jednalo se hlavně o vloupání, krádeže a podvody. Mezi nimi byly krádeže dvou vozidel a jednoho sněžného skútru. Většina přestupků se podařila vyřešit hned na místě. Jednalo se většinou o přestupky v dopravě nebo přestupky dle zákona o pobytu cizinců. Policie řešila také přestupky proti občanskému soužití, přestupky zadržení malého množství návykové látky nebo řízení pod vlivem alkoholu. Základní škola v Harachově spustila digitální vzdělávání. Do toho se zapojilo již 75% žáků. Jak takové vzdělávání vypadá, přiblíží místostarosta Tomáš Vašíček. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Vy máte děti školou povinné, tak jak vypadá takový běžný školní den u vás doma? Tak je to tak, že nutné mít teda docela dobré internetové připojení, takže to je trošku problém s tím, kde třeba děti některé to nemají, to je vůbec obecně trošku komplikace jak pro učitele, tak pro ty žáky, ale nicméně to vypadá tak, že to probíhá, jestli se neměním, přes aplikaci WhatsApp. A tam se přihlásí žáci a musím říct, že budu jmenovat teda pana učitele Kroupu v tomto konkrétním případě, který učí moji starší dceru, tak skrze interaktivní tabuly, skrze přímou komunikaci, skrze audiovizuální výuku, tam probíhá velmi, velmi hezká výuka, myslím, že to trvá trochu přes hodinu a je to pro ty děti určitě přínosem. Dobře, takže vstanete, nasnídáte se a pak se jde zapnout počítač. Určitě, začíná to 9 hodin, samozřejmě děti mají strašný problém, začít 9 hodin s výukou, je to samozřejmě chvilku legrace, než se to spojí, že se všichni musí pozdravit, já nevím, co všechno možný, to docela zábavné to sledovat. Viděli jsme to i z druhé strany ve škole, což nám bylo umožněno paní ředitelkou, a to i pro první stupeň, kde probíhá dokonce absolutně individuální výuka čtení, což bylo tedy velmi, velmi zajímavé. A musím za to všem učitelům, vedení školy, rodičům a nakonec i žákům poděkovat, že se do tohoto systému takhle zapojili a nebylo to pro tu školu vůbec jednoduché. A já ještě doplním, že také učitelé základní školy děkují všem rodičům za součinnost. Dům zbytek zvláštního určení v Harachově spustil svůj provoz. Jak to tam právě teď vypadá, nám přiblíží místostarosta Tomáš Vašíček. Tomáši, jak to tam teď vypadá? Tak, v první řadě tady musím poděkovat moc Luce Kučerový, která to má víceméně za úkol a opravdu komunikuje se všemi budoucími obyvateli daných bytů. V tuto chvíli máme zhruba 3/4 obsazených, to znamená, jsme ve fázi podepisování smluv, které myslím zrovna dnes rozvážíme a začne postupné stěhování i vzhledem k současné situaci koronaviru. Bude probíhat stěhování po jednom, aby se tam lidi nesetkávali a aby opravdu byla zajištěna bezpečnost a funkčnost všech. Důležité je říct, že město Harachov zajistilo pomoc všem se stěhováním, to znamená, budou to dělat naši kluci z městské údržby plus dobrovolníci, kteří budou všem těm důchodcům, pakliž budou chtít pomáhat s tím stěhováním. Co tedy mají teď dělat ti, kteří mají žádost schválenou, mají se nastěhovat, mají sem volat nebo mají čekat, že z úřadu někdo skontaktuje a domluví si termín stěhování? V tuto chvíli bude kontaktní osoba z největší pravděpodobností Lucka Kučerová, jak se říkal, teď jim budou všem těm obyvatelům doručeny smlouvy, na místě podpisu bude domluveno datum stěhování, takže v zásadě už nebudou muset volat nikam. A v tuto chvíli tam teda už nastěhovaná domovnice, kterou jsme tam chtěli mít jako první, aby se s domem seznámila, jak udržovat, co dělat s kotelnou, se vším možným. Takže myslím si, že fakticky se tam první obyvatelé nastěhují někdy v polovině dubna.
Jsou ještě nějaké byty vůbec volné a přijímá město nové žádosti? Je zhruba ta třetina bytů, možná trošičku víc. Ono se to opravdu mění ještě pořád skoro ze dne na den, ale situace je taková, že podle dotačního titulu může být cca třetina bytů určena pro jiné osoby než ty, které určuje dotační titul, to znamená například pro mladé, ale my chceme v prvním kole po tomto základním kole ještě jednou oslovit starší spoluobčany a v okamžiku, kdyby se tedy nikdo nepřihlásil, tak budou tyto byty nabídnuty ostatním zájemcům. Jaké služby dům nabízí? Je tam slibované kadeřnictví, kosmetika, pedikúra? Zase je to trošku zkomplikovaná mentální situace s koronavirem a s možností vůbec poskytovat tyto služby. Nicméně musím zase říct, že Lucka Kučerová se domluvila s poskytovateli těchto služeb v Harachově a jakmile to situace umožní, tak by tyto služby měly být pro obyvatele v tomto domě dostupné. To znamená, budou to služby, které si samozřejmě budou hradit. Vyšel harachovský zpravodaj. V současném čísle najdete detailní informace k opatřením vůči koronaviru, zprávy ze zastupitelstva, informace k rozpočtu na letošní rok. Samozřejmě nechybí ani ohlédnutí za zimní sezónou nebo rozhovor s Evou Puskarčíkovou. Harachov poklesly za měsíc březen příjmy o 5 milionů korun. To vše v souvislosti s vyhlášením nouzového stavu. Co to bude pro město znamenat a jak se s tím vyrovnáme, přiblíží místostarosta Tomáš Vašíček. Tomáši, pokles příjmu o 20% měsíčně není zanedbatelné. Určitě ne. Já musím říct, že my už jsme v rámci projednávání přijetí rozpočtu deklarovali, že ten rozpočet není dobrý. Já to bohužel musím říct z důvodu hospodaření minulého vedení. A ten problém je ten, že v zásadě město nemá a nevytvářelo žádné rezervy. Když to přiblížím, tak obecně pro posluchače a pro diváky, aby to pochopili. Město Harachov v porovnání s obdobným městem stejného druhu, ale nikoli turistickým městem, tak takové město hospodaří v zásadě se stejným rozpočtem jako město Harachov, co se týká rozpočtového určení daní. Nebudu do toho zahrnout další daně, jako jsou daně z nemovitostí a podobně, ale rozhodně nehospodaří s příjmy z cestovního ruchu, což je velmi podstatná část městského rozpočtu, když se budeme bavit o příjmech někde okolo 33 milionů korun, možná až 37, tak problém je v tom, že město Harachov si neumí poradit se svými běžnými výdaji s touto částkou bez těchto zvláštních příjmů. To znamená, že my máme svým způsobem investiční oddělení, ale nemáme už v zásadě roky co investovat, protože když to tak řeknu lidově, tyto peníze projíme a spotřebujeme. Takže naším cílem tuto chvíli je ušetřit a to šetření bude muset být ještě drastičtější, protože ten propad bude podle dnešní zprávy z České spořitelny, která nám neposkytne ani konto korent, což jsme teda opravdu unikát, tak ta situace bude, řekněme, nikoliv růžová, ale věřím, že těmi úspornými opatřeními si poradíme. A já věřím, že budeme posluchače dál informovat, jak se situace vyvíjí. Tak jenom to shrnu, jde tedy o pokles příjmů z turistického ruchu. Určitě. Já jenom doplním ještě, že teď se objevila docela zajímavá zpráva z jiného města zabývající se cestovním ruchem, které uvažuje o tom, že by podpořilo cestovní ruch tím, že by, když se řeknu, tak odpustilo poplatky z cestovního ruchu, takové to takzvané dýchavičné a že chtějí touto cestu. Je to samozřejmě zajímavá myšlenka, ale je to zajímavá myšlenka u města, které má vytvořeno rezervy a můžete to hradit z rezerv, nikoliv u města, které vlastně dneska nebude umět pokrýt ani své běžné výdaje. Takže my opravdu pravděpodobně touto cestou nebudeme moci jít, ale budeme se snažit sem turisty přilákat a uděláme v rámci cestovního ruchu všechno pro to, aby se opět penziony a hotely naplnily. Moc děkuji. Harachov bude mít nového lékaře. Bližší informace podá místostarosta Tomáš Vašíček. Tomáši, jaký lékař se k nám chystá? V tuto chvíli bohužel došlo k tomu, že pan doktor Soukup, letitý lékař města Harachova, bohužel musel ukončit svou činnost k poslednímu březnu. V tuto chvíli město Harachov přijalo několik opatření, aby byla zachována lékařská ordinace v místě, kde jsou občané zvyklí. To znamená, lékařská ordinace zůstane tam, kde byla. Podařilo se nám zajistit novou lékařku, která by měla začít vlastně od 1. května. Do té doby důležitá informace pro všechny občany.
budou postupovat jako doteď, to znamená elektronicky nebo telefonicky s panem doktorem Soukupem bude vystaven recept pro ty, kteří nemohou, tak jim bude recept vyzvednut a dovezen. Pro ostatní normálně budou kontaktovat pana doktora, jak jsou zvyklí. Potom tedy bude nová lékařka, zůstává i sestra. Co se týče pediatrické péče, což jsou také časté dotazy, tak v tuto chvíli se snažíme dojednat poskytování pediatrické péče v rámci ve spolupráci s okolními obcemi. Tady to ještě není úplně ve finále dořešeno, ale do budoucna určitě počítáme s tím, aby byla zajištěna i tato péče pro naše občany. A předpokládám, že telefonický kontakt do ordinace zůstává. Je to stejný, kontaktuje se pan doktor Soukup a všechno to, říkám, trvá tento měsíc, ještě, když to řeknu, vše při starém v rámci toho zvláštního stavu, který teď máme od 1. května, už bude nová paní doktorka. Já vám moc děkuji za informace. Taky děkuji a nashledanou. Přeji krásné Velikonoce a budu se těšit na viděnou opět za 2 týdny.